Ojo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 j
přes DZSA Launcher modovaný server, ale řekněme, ne zas tak moc modovaný, je to v podstatě vanilka jenom s trošku víc lootem, asi více autama a více hráčema, je tu zhruba nějakých 130 hráčů online, což je až. Takže jsem zvědavý, co se nám tu podaří natočit a doufám, že se budete všichni hezky pěkně bavit. Ale na to. Jdeme na to, no jo, no dávaj. To já si tu takhle polutím, hele, někoho. To víš. No jo. Rukovičky, hele, brýle hned. Tuk vezmu, kdyby náhodou. Ať se někdo nají lidskýho, hele, zase další boty tady do džungle tentokrát. Ale jsou nepoškozený. Rukavice. Cože? Kde se to tu vzalo? Ledvinka. No proč by ne, že jo? Co bych to nevzal? Hele. Aha. Ale já to asi nepotřebuji, hasák. Když mám takhle mačetu, nůž je na ty zombíky nejlepší. Jo, jenže počkej, hele. Madam. To bych si vzal, ano. 35. Tak, vezmu to na policajtku, jenom tak v rychlosti, než bych úplně jako očekával, že tam něco bude. A když už jsem tu. Přeci bunda, tak to nechci přeci. Bomber má i vyšší izolaci. Jo. Někdo tady cupitá. Nebo se mi to taky zdálo. Kdyby tu někdo cupital. Zatočíme, hele, 1900, jenom tak ze slušnosti. Nečekaně nic. Škoda. Jo, takhle. Když má někdo jakou drzost a zabere si policajtku. Tak se napijem. Izolace 30 slotů asi jo, ale to bych nemusel být tak nápadný, co v kabátu. Paštíka. Tak. Vizim. Koště, hele, kuše. No vidíš to? Tak to si dodělá šípy. Šipku. Tak. No a můžeš jí tam nabít, i když bude lítat úplně hrozným způsobem. Ale to nevadí. Je to smrtící zbraň. Když budu mít štěstí a trefím se, tak na jednu ránu. Tak šinu si to tady k tomu hradu, jo? Může bejt. A slepička, jo? No jo, puťa. No jo, pírka, ty se mi hodí. Co bych mohl zahodit tady, tohle, dobře. Tak, pírka ještě tady. No vida. Teď mám o trošku větší šanci už se trefit. Když to poletí aspoň s trošku směrem, kam budu mířit. No dobrý no, tak vezmu kroužkovou. Tak zamčeno. Výroční tričko, what? To je normálně to frešácký, že jo, tady. Rytířská přilba. Počkej, to můžu mít, jo, takhle. Nemůžu, buď kroužkovou zbroj, nebo tu přilbu přímo, viď. Tak tohle. Kroužkový kalhotky. No, jsem normálně hotovej rytíř. Protože mi to samozřejmě nedá. Tak si zatočíme. 1900 nejdřív. Tak si chviličku zkusím točit prostě XY nebo něco takového. Začíná noc už, sakra. Ono bych si tu mohl točit teoreticky do rána. Tak to se nepovedlo. Co XY? Tohle bylo XXY. Fuj tajbl. 81. Tak. Tak, 5701. 8181, jo. Fuj, to jsem selek zas. Jsme si do ruky tohle, kdyby tam náhodou čekal. 81. Ne, ale bude to něco podobného určitě. Dobrý, jak to dáme zase od znova. XY. A to bude 1818, něco takovýho, že jo.
8881, to věděl prostě. 0911, ten druhý. Ježišmarja. Další brána. Kolik jich tu má, chlapec? A tady už šáhnu do pedánky, ale dokonce, jo. 8181. No, tak osmičky takhle, tak jedničky ještě k tomu. Zase stejný. Je! Yeah. 1988. To byla náhoda teďkon, že se mi to tam otočilo takhle. Možná, že bych zkusil nakonec 1900. No tyjo, to není možný. Třetí zámek, čtyřmístnej. A nevím, jaký tam dát kód, teda úplně, no, jako... 7105. Tyjo. Šipka, no. Vidíš to, aspoň budu mít pořádně nabito. A já věřím, že tam najdu něco lepšího, než kuši, teda o kousek dál. Třeba rybářský prut, jo. What? Ťuky ťuk. Ale on tu nic moc nemá. Tak to si ze mě dělá legrácku, ne? Dalekohled beru, brýle si nasaď taky. Wow. No, tak to je dost velká slabota teda. Což je. Rád vezmem izolepu taky. Hele, kroužkový brnění. Že bych byl úplně komplet rytíř. Mohl bych. No jo. Hele, a i dokonce ten hrudní plát. No já jsem úplný rytíř. 4 jednička, ale to bych si asi vzal, hele, takhle. Tak já to nechám toto. Toto. No, úplně chrastím, jak rolnička. No, hele, mese, to už je lepší vybavení. Pro rytíře, jako jsem já. Larko může být, no, to víš, to. Davaj. Nočka. Vinka. A to bych si tu mohl udělat i nějaký ten tlumič, vejď z toho. Já tu kuši tady odevzdám, hele. Tak. Marťánci, takhle, ukáž, no jo. Já myslím, je k něčemu šitíčko, když bych spíš potřeboval svářečku, jako jo. No to je hrozný. Jo, tak to zamrzí, když chlapec dává takovýhle kódy, který se dají postupně rozklíčovat. Jo. Kdybyste šli někdo kolem, samozřejmě se můžete zběhnout podívat do komentu, napsat si, jestli to ještě fungovalo nebo ne. Docela by mě to zajímalo. Brousek, ano, zabavím. Je ten hrnec, by se mi líbil. Co tam je za kód, tak jedničky. No, ten já bych možná vyhodil pro jistotu, hele. Jo, on je teď tamhle na cestě. Není, někam jsem odrazil, dobrý. Jo. Hrnec beru, hele, to je dobrá věc. Dělám ještě tlumič do foroty, že jo. No a nic zajímavějšího už dalšího tu není. Dobro, poškozený háček. Tak. On se pan domácí spolne uvnitř, jo. Zkusí si odemknout první bránu, zjistí, že to jaksi nejde, anebo v lepším případě rovnou přeskočí sem. A pak bude zamčený. Pojď. Ale. Počkej, tady jsem na něco jiného. No. No to by mě zajímalo, jak mám za sebou zavřít, jako. Když by mě to nevyhodilo. Blbě. Koukám. Tak. Hodíme toto. Tady zůstane tento. Tada! Moje nová bejzička, jo. Ale sdílená, no, s panem domácím. Který se snad rychle odstěhuje, no. Ale dej to sem, jak jsem ho hodil pitomně. A jako můžu si ho nechat, proč by ne? No vida. No a pokračuju dál. Mohl bych si jít tři vlastně nějakou další bejzičku, ne? Jo, to zamrzí. Je houba tady. Ano. Jak je to možný? Toto asi někdo šel přede mnou. Ona je tu ještě červená, koukám. Stezka.
asi jumpnu tady do žumpy a budu doufat, že nezreznu úplně jako v tomhle. Tak ukaž. Asi jediný tvor na planetě, který dokáže plavat v rytířské zbroji jako. Nic jsem nevyžumpoval. Dobře. A vlevo je militárka, viď? Jdeme, pojď, koukneme tam. Ty může to kroužkový brnění vyždímat. Nemůže, no, tak to je vlastně jako dobře. Tak jak to tam vypadá, hele. Koukni tam asi daleko hledem, což? Hrnec. Připravený takhle, what? Nějaká past, ne? Oh. Na co tam ten hrnec čeká? By byl asi někdo tady, ne? Kdyby to kempil přede mnou teďko. No. A nebo taky ne. Se na ten hrnec dojdu podívat. Cikcak ze strany na stranu. Jestli je v tom výbušnina a jak k tomu přijdu a bouchne to. Není. Není. Třeba to tam jde dát, nejde, viď? A to jsem možná rád, protože abych přesto vůbec nic netrefil. Ježiš, ten šustí, chrastí. To je fakt divný, že by mě neslyšel zombík. Žihadlo. Mordor, ještě kde pak to ne. Ne, tady jsou jaký frešácký věci, ok. Pryč. Čikej. Ale no tak. Lehnu pod strom, schválně, jo. Tomuhle chlapci to jaksi nevadí, že jsem schovaný pod stromem, ten mě i tak viděl. Červený jablíčko, no, to není dobrý. Tak bydlí tu někdo. Abych si tu mohl udělat tohle sto, ty stejky, to bude. No jo, to bude hned. Jo, kovovej drát. Vezmu, no. Ale tady, tady nikdo úplně neuměl opejkat asi podle všeho. Kdybych asi nabral aspoň v tom hrnci vodu. Ale zběhnem tam ještě pro vodu. Nejsem si jistý, jestli bych to spálil v hrnci. Bez vody, fuj, tady byl větev jedna zatracená, jak se to pohnulo. Naplň. No, takhle. Dej to tam a udělám to jenom na papírech. To by mělo stačit. Další. Rozfoukej to tak. A papír je schořelej. A už je to. No vida. Papej. Vezem oknem. Tak utíkej. Tamhle něco pod stromem. Schnilá a čerstvá, počkej. Jo. Tak. Můžeme se to štrádit zase kousek dál. Jo. Jo, ten je velký, no, tenhle batohle. Někdo ho tu vyhodil. Že jsem asi někomu v patách, no. To by mohlo být jak to ovoce, co jsem našel tu hrušku. Třeba ještě objevím nějakou houbu po cestě, abych si utvrdil, že šel někdo přede mnou. Takováhle žumpička, já jsem... Oh, suchej jsem skoro, no, to je jedno, ukaž. Ničehož nic. Zvláštní. Nic jsem tu ještě nevyžumpoval. Cože? Konvoj? No. Přeplečný gejka, ježišmarja, jak to mám pobrat? Karle, díky za odběr. Přehoz hejkal. Tyjo. To není úplně dobrá kombinace, být v rytířském a na zádech mít hejkala. Prosím tě, vem to ještě do ruky takhle. Ještě co, asi mám asi tu taktickou košeli aspoň. Čo, ať poberu tyhle věci, ne? No, to víš, jo. Tak přehoz takhle, jo. DMR. DMR, poprvé. Jo. OK. Nice. Tohle ohlídko má ještě dokonce víc slotů. Počkej, nemůžu na to DMR dát i ten tlumič. Můžu, ale počkej, až potom. No vidíš to. Pojď. Já už to mám hozený, ten tlumič. Rozřeš ho. No, udělal mi z toho zase kuklu, hejkal bych mohl ještě, jo. Dobře, takže kuklu. No.
Místo kroužkový, no jasný. Tak to vezmi. A ještě tam jeden se tam povaluje. Tak. Houbeles nechci. Další houbeles, ten chci. Rozřeš toto. Fukla maskovací přehoz na pušku. Tak. No je to. Já jsem naprosto neviditelný rytíř. OK. Docela náhodička, no, najít takhle konvoj. No vidíš to. Můžu tam dát třeba z toho larka zásobník. Ne, nečekaně. Můžu na to DMR-ko takhle dát. Zaměřovač. A s larem netrefím nic, viď? Tak frčíme někam dál, pojď, pojď. Civilizace přede mnou. Utíkej, utíkej. Nic jako nevidím. A to neznamená, že nikdo nemůže vidět mě, což? Kouknu dalekohledem. No, pusto a prázdno to tak jako vypadá. Pojďme dál. Tohle divá zvěř. Hejká jak na lesy. Pojď, pojď, pojď takhle rovně. Jo, koukám. Že tam je plot jako bake. Nějaký megaloman. Jo, tak to jdeme zkontrolovat. Jo. Co to tam šustilo, hergo, za mnou? Tady je vchod, jo. Tady je další, jo. Takhle, ne, hele. Nevejdeš se sem. Tam je místa až. Aha, co po, na couvačku? Bys tam jako nevléz. No, koukej, teď už seš tam. Rozumím, no, nechce se ti tam takhle. No, co ti to asi dost daleko, viď? Má nějaký čampnutí. No jo. Jako tady, když bych se, jenže já nemám ani sekírku, abych se dostal ven potom. Tam si myslím, že se dá normálně jumpnout, jako. No. Jenže co teď, jako já potřebuji sekírku, no, ať se můžu vypombit ven. Počkej, nebo ještě. Opatrně, prosím tě, nezalítni tam. Na čem to stojíš? Jo, že bych tam, tam vidím vozidlo. Jo. Co vypadá, a ještě stan. Jo. Nechce se ti na střechu. Tam šáhneš. Je to ocas. Zatočím 19 jenom tak jako ze srandy. Sokra. Vyplo se mi osvětlení za mou židlí. Nevadí. Není tam 1900, nevadí. Jdem na sekirku, ale kdyby náhodou se tady je povalovala, tak ji grabnu a můžu to odstrojit, když tak. Ježiš, kladívku, už myslel. Já už jsem se pomalu lekal. Lopata, tyjo. Normálně nevím, jestli bych lopatou mohl rozebrat stěnu, ale asi ne. A jestli jo, tak jsem ocásek, že jsem ji nevzal a neskusím to, no. Já tady nečekaně taky někdo bydlí. Ale ten se tam rovnou zazdil. Přestanem, jo. To teda nevím, jak se dostane ven. To není možný. To není možný. Jsem si ji normálně vymodlil. Jdem tam hupsnout, no. Tak. Já zkusím na tu střechu jenom tak. Kdyby náhodou. Co, tady bys už nevyskočil? Ne. Ale. Ne, jo. Dobře. No. No a jdeme točit chviličku. Někdo tu je hladovej. Odkrývaj vrata, blíž. Папочка пришел, блядь. И желательно быстрее, а то сейчас сдохну, слышь? Эй, не долбоёб, не стреляй, ты чё, конченый? Фу, я сэголек. Некит, ворота открой. Herrgott.
Ale ono by to mělo jít jako prostřílet, jo. Ale já si musím být jistý, kde je. V jakém. No, asi to zkusím, no. Nezahlídnu ho škvírou. Takhle jo. On má ale taky dobrý kver. Já se divím, že jsem ho... že jsem ho netrefil přes tu zeď. Takhle jsem to zeslonil totálně. To jsem tomu dal zase, přátelé, kamarádi. No nic, doufám, že se vám pohádka líbila. Můžete se zběhnout kouknout do hradu, jestli ještě bude zamčený na kódy, který jsem tam dal. A uvidíme se zase někdy příště. Díky moc, mějte se, fanfárově. Čágo, čágo, čágo.